Zdravím posluchače Rádia Blaník. Chtěl bych vás seznámit s pořadem Vaření o víkendech, kde budeme spolu připravovat různé recepty, které budou jednoduché, dobré, tak abyste si užívali i těch letních prázdnin. A tyto pořady budeme vysílat každý víkend. A jako příklad vám dám dobrý zvěřinový nebo jeničí gulášek, jesenický knelíky se žahourem, jihočeská kulajda, husí jatýrka za dobrou cenu po židovsku. Úžasný taký jídlo. Těším se na vás, Jaroslav Sapík.